Přátelé, já vás zdravím. Tohle je to pivo. Já to schválně přečtu tak, jak oni to píšou tady na tom lístku, jo. Provence ale, jo. Belgický styl. 13.04 tady a 72 korun, jo. Provence ale. Ale víte, co chci ještě taky říct? Teď jsem jedno pivo dopil, jo, a bylo tady takhle v rohu prázdný sklo a přišel takový mladý kluk, jako číšník, víš, co tady taky je zaměstnaný, nevím, jak dlouho tady mají, a říkal, je, to už je prázdný, můžu to odníst. A já jsem se na něj tak podíval a říkám, no jasně, no tak oni, když vás tady zaměstnávali, tak vám neřekli, jako že prázdný sklo odnášíte? Se nějak jako ty vole, já nevím. Z jeho strany to byla blbá otázka, no jako. Já ono už je to prázdný, můžu to vodný. Asi tak, jako. Ale jdeme ochutnat Provence ale, jo. Já myška spadla. Myšičko, ty si mi hapalo. Myšička by totiž potřebovala permanentně mít nějakou opěrku vzadu, jo. Jakmile není opěrka, ona se opírá jenom takhle těma ručičkama, ale někdy se stane, že prostě převáží a ta gravitace ji stáhne na záda. Ale to je v pohodě. Já jdu ochutnat tohle. Já, to je hodně zajímavý. Tam jsou totiž bylinky provencánský. A to je dobrý. To jsem jako nečekal, tohleto. To jsem opravdu nečekal a to je skvělý pivo. To asi tady nemají furt, jako. Já tady jsem už byl milionkrát, jo. A ještě jsem, takovýhle pivo jsem tady nikdy neměl, takže si myslím, že to je prostě náhoda úplná. Ale to je fakt, to je tak krásně chuťově vyladěný pivo. Ty vole, to je fakt dobrý. Jdu se ještě jednou napít, jo. Ty vole, to bych chtěl pít před svou smrtí, tohleto. Kdyby mi řekli, pane Švihlík, umíráte. Jaký máte poslední přání, tak já bych si chtěl dát tohle z toho pivu. Fakt, že jo. Lidi, mějte se krásně. Skládejme básně. Čau.